Přišel jsem teď po křiku z kabiny, který to jsou ty nádherné emoce vždycky, a k hodnocení zápasu za mě si myslím, že první poločas měl ohromnou kvalitu, měl skoro všecko. To znamená, bylo to hlavně o fotbale, což samozřejmě v derby víme, kolikrát jakoby probíhají, ale na obě strany se setkali prostě dvě velice kvalitní mužstva, který mají ve svých řadách kvalitní hráče, který něco umějí, a bylo to vidět. My jsme tam něco na začátku samozřejmě přežili, to tak bývá. Nebude to tak, že to bude asi jednoznačná dominance a že soupeře nepustíme do nějaké šance, ale i Sparta měla své šance a pak nás jako uklidnilo to, že jsme gol první, druhý střelili a pak samozřejmě rozhodující ten třetí na 3-1 a prostě klíčový okamžik jako toho zápasu, který vrátil zase jako klukům klid a samozřejmě pak tam byly ještě další možnosti, krásná akce, Divaly tam šel středem vlastně, kdy to kluci krásně vyťukali, tady druhý poločas vlastně Niklák zavírá zadní tyč, nádherná zase fotbalová prostě akce a byly tam vidět jako dobrý věci a věřím, že hlavně kluci tímhletím zase získali to potřebné prostě sebevědomí, který nejde jinak získat než nějakým úspěšným těžkým zápasem a že pak, když se budeme bavit zase v dalších zápasech o nějaký kvalitě hry, tak díky tomu prostě tam bude a kluci nám prostě porostou, takže super. Já si myslím, že to je jako doping, který nejde nikde sehnat a že to je jako musí být pro ně fakt jako obrovská dávka sebevědomí a podpora pro to další prostě zlepšování, jo, který tyhle ty zápasy přináší a je jedině super, že ta konfrontace se zase vrátila na tuhle tu úroveň, protože Sparta nás žene, že jo, žene nás prostě každodenní prostě kvalitní práci, aby když na tohle střetnutí třeba dojde, tak aby člověk jakoby tu kvalitu ukázal, takže ten jejich přínos a přínos těchto zápasů je prostě obrovský, takže bereme to tak, že nás ženou tyhle ty týmy, které pracují dobře, tak nás ženou prostě dopředu. A musí takhle teď i kluky tohle vítězství a takovýhle výkon podpořit v tom, že jsou dobří a věřit pro to další zlepšování. No. Jo, tak já si myslím, že jako prostě, teď to bylo, dejme tomu, že o Táborsko tím bodem odměněný ten tým, ale už jakoby prostě byl jakoby velice slušný výkon, byl to tam jenom o nějakém prostě gólu. Na druhou stranu je potřeba říct, že tam je i extrémní jakoby pomoc nebo velice nebo velká pomoc jakoby pro nás třeba ve výkonech vlastně Dana Fili a i Válce, který prostě zase těm klukům přinesou daleko větší klid a můžou se v nějakých takových těch těžších situacích o ní opřít, že Filouk tam udržel spoustu těžkých balónů, udělal hned penaltu vlastně. Jo, a je potřeba tam vidět i tyhle věci, že si to takhle sejde třeba i s tím, že to doplní kluci Sáčka, který tomu takhle jako pomůžou a ty kluci mladí vedle nich jakoby vyrostou. Takže kam až to půjde, tak ta cesta je furt jako dlouhá, furt jsou tam věci, které se ty kluci, aby se posunuli třeba do první ligy, tak je to ještě na díl, jsou tam pasáže, kdy si potřebují zvyknout na to tempo, na nějaký prostě, když se něco ztratí, tak na nějaký rychlý návraty, aby ta kontrola prostě té hry ještě byla větší a tomu soupeři jsme třeba nedali vůbec nějakou jako možnost se vůbec do něčeho jakoby dostávat, takže práce ještě dost a budeme rádi a spokojení, když to takhle bude jakoby pokračovat a bude to furt třeba o naší takovýhle prostě kvalitní hře a postupně se třeba zvedat, ale budeme rádi, že se to teď tak jako ustálí a takhle to pojede. Jo, tak já jsem někdy jako ten až chválící trenér, to znamená, že někdy musí mít člověk i takovou tu jakoby hranici toho, že to, ale tak nic jiného než pochvalu si samozřejmě nezaslouží, protože působí jako fantasticky. Já jsem ho zažil vlastně jakoby v žákách, už jsem ho trénoval a vím i ten jeho vývoj,
který takhle vůbec nikdo nepředpokládal a on už v té třetí lize, když tam prostě naskočil, tak udělal ohromný progres a je to ohromná osobnost. Jako i v kabině, i pro kluky prostě na hřišti, kde strašně dobře působí. A to je takový jako strašně pro nás jako důležitý. A teď k tomu přidá samozřejmě i tu kvalitu v tom co pochytal a i v tom, že se o něj můžeme opřít jako ve hře nohama, ale roste z něj strašně zajímavá osobnost, takže jsme za to rádi.